Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem pirátského Pixel Piracy. Já se musím vůbec podívat, kde to jsme. Protože ta hra se nějak divně ukládá. Dřív to vždycky psalo, když jste vyjížděli z něčeho, z nějakého ostrova. Jestli to chcete uložit a tak to bylo jasný, logický a teď už to nějak nepíše. Takže, ale myslím, že to dělá to samý právě. Jsme všichni na lodi, vypadá to, že jo. Kolik máme peněz? 40. Všichni máme zase hlad, že jo? A my jsme se naučili něco, my jsme se naučili, jak rybařit, my jsme se naučili, jak vařit a my jsme se naučili, jak uklízet hovna. Což teda jako nemá s tím vařením a rybařením nic společného, ale jenom jako, že to umíme. Co neumíme, je, nebo spíš co neumíme, co nemáme, je prut rybářský, který je z nějakého důvodu strašně drahý. A jak jsou hladový teda, počkat, to jsem se chtěl podívat. Ha, půlka. No, tak zhruba na půl jsou hladoví. Tak to je takový klasický pirátský hlad, že jo? Ty, oni byli vždycky takový hladoví, piráti. Myslím, že můžeme nechat takhle hladoví. Chtěl by to... Jo, vidíte, to už mám označit. Chtěl by to... Population 6, Population 1. Tady jsem byl... Tam jsem byl, že jo? Ty samý města, to je hrozný. A já se chci podívat taky sem, ještě tady byl taky nějaký ostrov, že jo. Já potřebuju prachy, potřebuju ještě 60 zlatáků a pak si můžu koupit prut. Ale asi po cestě budu chytat ryby. No vlastně nemůžu chytat ryby. Nemám prut. O čem tady celou dobu asi mluvím. Ach jo. Takže hold prostě nezbývá než čekat, že jo. No nemám ten prut, že jo, nekoupil jsem ho. Minulým díle náhodou nějakým, ale mám pírko, nemám prut, mám tady katlesy, mám 5,94, to je vlastně to samý úplně. Jak jsme na tom s levlama? Level 3, chudák Ike potřebuje trošku vylevlovat, tak mu dáme pírko, tak, což mu vůbec nepomohlo. A pak máme malý elixír. Tyjo, ono už to recoveruje procenta HPček, což je taký. Máme 53, takže 10% je 5 HP. Dřív to dělal taky, myslím, že 5 HP, ne? Tak to zhruba sedí, no. 7 HP, tak to bude ještě míň, to bude nějaký 3 HP, to je dobrý. 200 morálky, morálka nám nějak problémy nedělá. Ale upgradeujeme si zbraně. Už tady, tyjo, koukám, zmizely ty hvězdičky z těch zbraní, jsem si vůbec nevšiml předtím. Co to udělalo? Jo, zvedlo to. Dobrý. Máme 3, tak to zvedneme tady těm 3. A bude. 4,12 jenom. Tady má ještě míň. Jo, a ona se vlastně tím upgradeuje přímo ta zbraní, takže... Takže ta zbraň bude lepší než všechny ostatní, ty zbraně předtím. To je dobrý. 60, to je krásný. No. Tak a teď nic dělat nemůžu, no. Všichni mají hlad. Tak já nevím, jestli dát najíst už teďka, nebo až... Ne, ještě počkáme. Až dojedeme na ostrov. Až dojedeme na ostrov, tak se tam podíváme. To trvá nějak dlouho, ty bláho. Teď je to jenom jedno políčko. Tak šup zapauzovat, co tady je? Tady je ten keř. Tady jsme vlastně byli. Jo. Ship setup, food. Hele, dáme vám jídlo. Doufám, že se všichni nažrali. No, ono jim to zvedne jenom o 20%, no to není moc dobrý, jako. Tady je další ostrov a tady jsem nebyl. Tak to vyzkoušíme. Protože koukám, že ty pirátské setkání už jsem docela, jaksi, jakoby, zpracoval. Už tam jich moc není. A ty jsou zrovna nejlepší, no. Nejjednodušší a dá se z nich dostat dost peněz. No. Leda...
Lede, že bych trochu vasekal svoji loď a prodal to a koupil si za to něco, no. Ale to je zase takový blbý, no. No, hoši. Tak snad neumřeme hlady, jako. To by bylo blbý. Co tady máme? To jsou domorodci a zvířata. Je to jsou jejich ochočený zvířata. A spousta beden. No. Tak uvidíme. Když tak si to nahrajeme, no. Ale jsme zoufalí. A jsme hladoví. Jo, ty na nás... Jo, ale oni jsou docela slabí, že jo? Jo, až na tu želvu. A tohle parchanta. A na tady toho jednoho parchanta, tak jsou docela slabí. Jakože mají málo života, tak by... Hele, útočí na mě? Jo, útočí na mě. tak je zapte. Oni dělají jedno damage, tak to je dobrý, no. Tak snad to přežijeme. Akorát na kapitána útočí asi 20 nepřátel. Zap tohohle šmejda. Horke, zap ho! Parchanta jednoho, ty zapuš tohohle konečně. Kapitáne, pomoz Horkemu. Kapitáne, běž pozbírat prachy, protože si nejsem jistý, jestli náhodou třeba časem nemizej. Ale to jsou jenom jednotlivý zlaťáky, tak nic. Hele, ta želva na nás útočí nebo neútočí? Neútočí. Dobrý. Juhu, vyhráli jsme. Co to je? Ne, explozivka. Ne. Tak to ne. Juuu, 9 zlaťáků, ty vole, což je. Pojďte sem, hoši, bude potřebovat to tady trošku rozflákat. Ale coconut tree, jo, ale to mi zase dá jenom HPčka, ne jako hlad. To je v prdeli. Zničte tu krabici. Oni neutočí na tu krabici. Utočej. Jeden. Hele, vy dva. Joudové. Zautočte na tohle. A proč se to utočí kapitán? Hurá! A ty na to taky zautoč. Hurá! Pojď. Jo, oni to se... Dobrý, oni to můžou taky sebrat, tak to je fajn. The Black Spot. Ty vole. Kdo má takový hlas hluboký tam? Dobrý, hele, všichni ostatní, pojďte zpátky. Kdyby tam bylo tlačítko, to by bylo dobrý tlačítko. Zpět na loď všichni. Co to je, plenky? Plenky, dostali jsme plenky, hurá! Tak. Všichni rychle zpátky na loď, protože jsme docela v háji sídlem. A nemáme zase na prut, to je krásný totiž, jo. To je prostě bombastický. To je super. To jsem prkínka, to jsem strašně chtěl, že jo. Co všechno máme? Instantly heals instantly 20 HP if below, jasně. To je ten malý elixír, tohle je velký elixír. Tohle to jsou další, to je další grindstone, vajíčko jsme měli, růb jsme měli. Cooks produce better food. Jo, no more poop. Better poop. Já už myslím, že to je prut, ty bláho, to není prut. Počkej, attack speed. A to má větší attack speed, než tahle šavle, jo. Si dáte srandu. A menší knockback, jo. Ty vole. Co to je za blbost? 8,91.
Co když to dám kapitánovi? 13.37. 1.90. To je krásný. A když to dám tomuhle Judovi? Tak dáme asi kapitánovi tuhle tu hrůzu. Ne? Já myslím, že jo. Co? No, proč ne? No, pěkně nám kručí v žaludcích teda. Fakt nic nemáme už. Fakt nic nemáme. Nebyl tam, počkej, tam byl ten kokosový strom. Zpět. Ne! Do háje. To jsem přesně viděl, že se stane. Že se překliknu. 84 zlaťáků. Rychle pryč. Mám to risknout sem nebo tam? Pojdem sem. To je Destination 2, no, tak to možná nepřežijem. To možná nepřežijem. Ach jo. Já jim nemám dát co nažrat, jako ranged weapon nemáme nic, jo. To akorát obnoví HPčka. Ale někdo má ještě větší hlad, ne? Mám kej pocit než kapitán. 73, 156. Ne, kapitán má největší hlad. Kapitán má největší hlad, 18%. Doháje. 17%. A jako co stejně budu dělat, jako, tak nemám naprud zase, že jo? Tak to půjdu jako koupit zase melouny a mi to zvedne zase jenom o 20%. Co tady je dohaj? Můžu zabít tu slepici? Ne, to mi nepomůže, že jo? Byl mi ten prut. Já prodám nějaký ty blbosti do té lodi. Ale za kapitána si musím koupit žrádlo, protože ten to nepřežije. Všichni jdou? Všichni jdou. Nejdou. Počkat. Oni jsou tady dva. Já myslím, že by jeden zmizel. Dobrý. Prut. Fishing rod, tady. Sell. Za jedny zlaťáky, to je prostě, to je prdeli. Sell. Co můžu prodat tady? Sell, ha. A tak jako zase lodi, máme dost velkou loď, jo? Můžeme prodat. Raz, dva, tři. Takhle. Cannon window. Leather si necháme. Woodwall. To prodáme. Máme 100 zlaťáků, jenže já potřebuju ještě víc, jo. Já potřebuju ještě si koupit 10 zlaťáků, ovoce si potřebuju koupit, aby přežil aspoň chvilku. Takže si pojď prodat ten zbytek. Tak. Počkej, a oni se najedli v tom? Jsem slyšel nějaký jídlo. No jo, oni jedli v taverně. To je zrada, jak to, že... Boha jeho. Se tam dá jíst, jo. Pojď, dělej, nažer se. Jestli to nefunguje, tak je po mně, no.
Funguje to! Jsme zachráněni. Ale jenom do 55% to funguje. Dobrý. Ale... Uf. Takže jsem nemusel prodávat... Nemusel jsem prodávat to, no. Ty zbylý. Hele, Brian Mendel... Počkej, Brian Mendel je náš? Ne, Brian Mendel je náš. Brian Mendel je náš. Já už myslel, že to je někdo cizí, kdo mě sleduje. A chce se k nám přidat. Fishing rod! Juhu, máme. Máme rybářský prut. Tak pojďte. Bolové. Jdeme zpátky na palubu. A jdeme chytat ryby. A přežijeme na vlastní pěst už konečně. Hurá! Tak kde se flákáte, vy bandolína? Komu dáme, kdo rybaří? Brian Mendel rybaří, dáme mu prut. Dáme mu prutík. Hlavně ho nesmíme zase zapomínat. Zase ho nesmíme zapomenout to, no. Jakože přehodit, až budeme bojovat. Tady si dáme kapitánovi chef knife a jedeme. Jedeme prozkoumávat Island Fox River Groove. Nebo spíš Groove. Jedeme! A to byla dobrá písnička a ona skončila. Jahoo! Doufám, že to jako nějak nezměnili, to rybaření teda. Protože minule to bylo docela jednoduchý. Máme rybu! Máme rybu! Máme první rybu! Ship setup! Food! Dej tam rybu! A kuchař ji připraví. Joho! My to zvládnem! Juhu! Máme žrádlo! No ale... Musíš rybařit, Briane. The Black Spot. Furt mluví o nějaký Black Spot. Co to je, ty vole? Black Spot. Bacha, bacha, bacha. Kde jsme? Jeden Yoda? Kosti. Jeden Yoda. Jeden jediný Yoda. Plus truhla. Plus krab. Plus ústřice. Rovná se perly a spousta prachu. Hohohoho! Tak, Brianne, vem si zpátky svůj cutlass, který ale, tenhle ale, ten je vylepšený, že jo. Tak, kapitána bychom, neměli bychom mu vrátit nějak jako zdraví? Asi ne, dobrý. Tak, jdeme na něj, na toho chudáka samotného tam. Ale, čuva, Ajku, neser mě. Ajku! Ajku! Šmejde! Zaptej! Je to ona, aha, jo. Tyjo, to s tím kopím dělá teda slušnou paseku. Zaptej všechny! Co to byl králíček? Zapte králíčka! Ajku, to je úžasný, že teďka se rozhodl se být. Zapte kraba! Zapte kraba! Ty vole, vždycky podletěj. Co jsou ty kosti? To bude zase nějaká... doháje! To jsem přesně tušil, že to je ono. Zapte kostlivce! Ty vole. Wow. Slow-mo. To je věcí. Hoši, pojďte zničit ty ústřice, protože... Tohle se otevřeme. Wow, to je zase... 3 miliony věcí. Už se to neutočíte. Proč ty na to neutočíš? Utoč na to. Nařizuji ti utočit na ústřici. Běžte, hele, vyběžte na loď. Blbouni. Potřebuji, aby chytal ryby. No, dobrý, tak. Ale počkej, něco tam... to je jenom ta. Jak se tomu nadává? Ulita.
keble. Brianne, pojď chytat ryby. Co jsme získali? Bone Blade. Hohoho, a knife, tak nic. Ale Bone Blade bychom mohli někomu dát. Třeba Horkemu, protože on má malou damage jinak. Takže bychom mu mohli dát takhle a mohli bychom mu to ještě takhle osladit. A měl by to vyšší, no nemá pomoc, no a to je jedno. Oyster shell, valuable item, tak to bude jako cenný předmět. A boots of mobility, rychleji se pohybuje. Tak tomu dáme, bude rychlejší. Co máme? Bone meal, obnoví 50% hladu. To máme docela dost pěkných věcí. Pěkný věci máme, hoši. Johoho. Ale máme hlad jak svin teda. Máme teda pěkný hlad. Uklid to, Horke. Ale slez dolů, jo, prosím tě, tyhle. To jako nevidím rád. To opravdu nevidím rád. Musíme počkat, až to chytí. Brian, chyť to. Tak dělej. Hele, už tam pluje. Už tam máš. Chytí. Juhu. Máme rybu. Ale ryba je hele, máme dvě, super. Tak to se aspoň najíme. Ale je fakt, že teda rybaří o něco pomalejc, než to bylo předtím v té beta verzi. To zase ale na druhou stranu rybařil až moc rychle. To jako pak nebyl žádný problém přežít, jo, protože to házel jednu rybu za druhou a jakmile měl člověk rybaření, tak neměl problém s hladem. No. Takhle je to aspoň trošku zajímavější. A máme další rybu, juhu. A jeha, s tímhle stony karibských not, tady karibských písniček se s vámi loučím s tímhle dílem Pixel Piracy, my se zase uvidíme příště, takže já vám děkuji za pozornost a příště na viděnou a naslyšenou. Tak čau.